Dobrý den, tady Ondrušková Helena. Prosím vás, já mám jednu takovou věc. Já jsem tady z Ostravy z Poštovní ulice, takže kousíček vedle vás. Ale nevím, na koho se mám teda obrátit, ale my tady jako sledujeme s mužem, bydlíme ve 4. patře a naproti se opravuje dům. A jako chci vám dát námět, protože tady na bezpečnost práce, abyste viděli, jak tady funguje. Protože tady dva jako cigáni, když to tak řeknu, spravují střechu, naprosto nezabezpečení, dole chodí lidi. Jako fakt vypadá to teda opravdu dost brutálně, jo. My to tady natáčíme a nestačíme se vůbec divit, jako co se tady děje. Jako, jestli znáte, víte, Poštovní je hned vedle. Jak je to frekventované, co tady chodí za lidi. Dole není vůbec nic zabezpečené, oni nejsou připoutaní. S rozbrušovačkou tu lítají jak veverky po střeše. No jako celkem brutál, jo. Ale tak jenom samozřejmě, to je takový typ, abyste se mohli, když tak podívat případně. Jo, dobře, díky. Naschle.